Rozjedem to? Jo. Rozjedem to? Co ty náckové na té scéně? Jak to bylo? Tak hele. Kdo tam přišel? Nebo vůbec, možná už jsme mohli... Pár kostí. Možná už to tady někdy probírali, ale říct, jak to vlastně v těch 90. letech s těma náckama bylo, jakože oni vlastně jako nenáviděli skejťáky z nějakého důvodu, že... Hele, rozpoutal to prej Pavel Hertl, ty vole. Tak já vás vítám v další epizodě Switch. Vítám tady svého milovaného trávu. Zdár. Jirku Novosada. A v neposlední řadě našeho skvělého hosta Tomáše Kučero, a.k. Kuču. Krásné dopoledne. Zdár, Kučo. Čau, kluci. Odkud jsi přijel za náma, prosím tě? Hele, přijel jsem dneska z Rybníku. Z Rybníku? A mám chatu, no. To je vesnice u Český Třebovní, člověče, Rybník. To je, tam je hodně Rybníků, no. Ale já jsem z Rybníku, hele, u Dobříše. Vidíte, to je... No, kousek tam doleva, jak jedeš. Za Prahou doprava. Kousek od Ázie. Kůču možná znáte, nebo určitě ho z vás mnozí znají, jako organizátora skoků do vody, high jumpu, ale my se ho představíme z té druhé stránky. I z té třetí stránky, jo. Pak z té čtvrtý stránky. Čtvrtá stránka bude v bonusu na Hero Hero. Přesně tak. A asi bych začal tím, že Kůča přines do naší soutěže dva lísky na high jump, který se uskuteční v Lomu Hříměždice 4.8. až 5.8. Takže bude přespávačka, kalbička ještě. První víkend srpnu. Je to tady. Takže na soutěžní otázku si můžete těšit. V průběhu rozhovoru se dozvíte, jaká otázka to bude. Výborně. Děkujeme moc, to je super. High jump. No k tomu se dostaneme. Ale já samozřejmě ještě vidím, tak já musím okamžitě přijít ke skateboardingu. Protože skateboarding a ty, to je a bylo jedno tělo. To jsou začátky, no. To začátky. Já přesně vím, kdy jsem ho viděl poprvé. Toho Kůču. Když jsem jako s Hudym přišel tenkrát na štvanici z Assassinu, a ty jsi tam skateoval s tím minirampem, dělal jsi to obrovský feký ollie, feký backside, feký frontside. Všechno přes feký. Všechno přes feký a já jsem čuměl, protože já jsem v té době ještě v minirampě pořádně ani jako nejezdil. A ty už jsem diktoval. No, pak byste měli velký progres a my už jsme šli spát. Ne, jezdil jsi dobře, jako by street, všechno, co si jako pamatuju. Kde jsi začal skateovat vůbec, jak to přišlo na tebe? Jo, začal jsem skateovat v 15 letech. Kdy mi tetička dala na první prkno, ale ona mi dala na bundu. Já jsem pak za ní přišel a říkám, teti, můžu si koupit skejta, tetička. Jasně, hele, kup si, co chceš, peníze jsem ti dala. Já za týden přišel s odrbaným skejtem za litr. Tetička, to si koupil za litr? A říkám, no, teti, to stojí ještě víc, to jsem ještě vyšmel dobře. Ale jako abych řekl, tak skejtový začátky si hrozně rád, jako se k ním vracím. Pomínáš na to, na ty časy, na ty kámoše? Tak to byla jízda jedna velká, že jo. Hlavně nebyly skateparky, takže skatepark byl jedna velká ulice. Nejlepší byly streety, veletržní, co jsme jezdili, tak tam nás dole vždycky čekali benga. Jaký bonus. To jsme zdrhali. No, začátky, jako musím říct, prostě nebyly skateparky. Ty děti mají teď úplně, to já jim závidím. My jsme měli jediný rádius, sice byly fučíkárna. Tam jsme jim pak jeden ukradli a dotáhli jsme si ho na Vltavskou. Já jsem v tom teda nelítal, jo? Já jsem ho jenom využíval, ale vím, kdo to čornul, jo? Můžu prásknout. Bonus. Hero. Můžu prásknout. Jo, hezký to jo. S kým jsi skejtoval? Byla parta nějaká? Jezdili jsme Vltavská, hele, tam byl Jirka Lebeda, Franta Srb, Šutrák, jako taková prostě partička spíš ze třídy. Aha. A pak jsem se přesunul na scénu a to byly teda divoký léta. Tam nás každou středu vždycky chodili prohnat nějaký ty skinheadi náckové. No, takže jsme ze začátku jsme zdrhali a pak jsme se jim tam jednou v legendární bitvě postavili. Ty jo, řekl legendární, to si můžeme nechat taky na bonus legendární bitvu. A to já jsem možná pamatuju, to se někdo psalo, snad nějakým starým bordu možná. No, to bylo jako zvuka. Domluvený, to už jsme se domluvili na ně, že chodí každou středu, takže ve středu se vidíme všichni. To už dneska není, co? Jo, to mají smutný ty kluci. To my jsme se museli ohlížet vždycky, když jsme skateovali, jestli ještě ti někdo nebude proběhnout. No, přesně. A i když jsem jezdil jako skateovat vlakem, tak prostě i v tom vlaku si musel dávat bacha, jako jestli se nejede na fotbal zrovna.
Brna, nebo prostě a přes Prahu šeli jako a furt se rozhlížela. Jako. Já jsem se ještě k tomu pak nechal udělat redy. A to už byla jízda. To už jsem se pak otáčel. To povýšil na druhou ještě. Pak už jsem na ně měl nos na dálku. Hele. No, ono se to nezdá přesně, jak říkáš. Já jsem teda dredy neměl, ale měl jsem teda tenkrát ještě ty vlasy a měl, taky jsem se odbarvoval. Měl někdy byl jsem, vlasy. Byl jsem ten punkář. A na ty je měl. Jo, a vlastně, ty náušnice, že jo, a ty náramky, že jo, prostě punk. A to jsi se jako sakra koukal, jako když jsi na to byl autobusu, kdo tam sedí a když to na autobus přijížděl, kdo tam sedí zase, že jo. A fakt jsi musel bachnout, když jsi šel jako skejtovat, nebyla to sranda. Tenkrát. Ze Stalina se zdrhalo kolikrát. Čekovalo se, jestli hraje Sparta a podobně. Jo, jo, to bylo vždycky, jo, to se vždycky čekalo, jako až se otevře metro na Vltavský, jako když jsme jezdili a to jich vyběhlo hrozně a zdralo se. Tyjo. Jel jsi nějaký závody někdy na skateu, nebo? Český pohár jsem jezdil, já jsem jezdil hodně český, i dokonce jsem skončil s na šestým celkovým klasifikaci na českým poháru, když jsem to objížděl ty města, to bylo jako příjemný. Pak jsem jako asi nejlepší, jako můj závod byl Schneidska Cup. Když bylo Day for Schneid, tak tam se sešla parta brutální. Tam mi vyšlo semifinále, tam jsem jako vyřadil i Petra Levyho, se nepostoupil tenkrát ze semi. Tam to, ale když jsem viděl tu jako sestavu, co tam jede, tak říkám, hele, tak to nedám. Tyjo. A zrovna mi to vyšlo, člověče, snad jsem postoval snad i jako první ze semifinále. Ale pak jsem jel po Omarovi Hasanovi. Hele, to už byl kotel, tyjo. To jsem jako psychicky, to jsem psychicky nezvládl. Omar, to je těžká váha. No, teď měl nějaký, jako, nějaký výročí, ne? 50 by, měl, nebo 60 snad. Jirko. Něco, nějaká událost proběhla. 50 nebo 60, když jsi na tom Google. Tak Omarovi, no. On teď vyšel nějaký jako mini dokument o něm, no. Šedil možná, no, on byl už rozjetý, já byl mladý tenkrát hodně, no. Je skateboarding pro tebe určitě jako důležitý ve všem, v podstatě jako i v životě, jako pak zralost toho všechno. Dneška furt, ty děti na to vedu, že jo, to je sport, jako pak jsem teda, pak mi, jsem měl operaci kyčle, takže jsem to měl trošku pozakázaný. To si vzpomínám, no, no jasně. Tak tím jsem ukončil jako skateovou úplně jako kariéru. Ale říkám, něco začne, něco, nebo skončí, něco začne, tak jsem se pak vydal na skákání do vody. Hele, není to nebezpečnější? Nevím, jestli jsem si vybral jako úplně nejlíp. Jako, my jsme ještě tenkrát skákali z 10 metrů, pak jsme to posunuli na nějakých 16. To ještě jako tolik nebyly takový rány, teď ty kluci už jsou na 24, 30 metrech a to už jsou bomby. To už je fakt na to tělo nářez jako hrozný, no. Pak vás naučím skákat v šipku všechny tady. A to se teda vracíme k tomu high jumpu. Takže jestli můžeš lidem teda přiblížit, jako o co vůbec jde jakoby v tom sportu, v tom odvětví, jako co to je, jak se to dělá, jak to vzniklo? High jump vzniknul z takový jako fakt úplně hurá akce mladých kluků. My jsme byli jedna parta, který jsme měli na takovém svatopoláku rybníku houpačky do vody. A pak byla druhá parta, kousíček vesnice a ty měli lom, kde zase skákali z velkých vejšek. Nebo měli tam desítku velký vejšky, no, ale pro nás to byla velká vejška tenkrát. Tak tyhle dvě party si to pak rozdali prostě na prvním legendárním ročníku jako high jumpu. Myslím, že vyhráli tenkrát Římničáci, tam vyhrál Tomáš Januška saltem vpřed. Já jsem dělal snad podebíhaný salto a nějakého placáka jsem tam dělal. Ale jako ty začátky byly fakt jako super hurá akce a tu akci jsme se vždycky snažili jako zaměřit na to, aby jsme lidi ne, jako ty naše účastníky jako neomezovali, neštvali, aby se tam mohli jako dělat, že to bylo jaký svobodný místo ten lom. Tak tam jsme řádili, no. To jsme si dělali, co chtěli, no. A do těch Říme, že jsem se dostal jako jak, to tě prostě lom, tak to jsi nějak vychytal to místo. Tam mě tenkrát odvez brácha ještě na Simpsonu na motorce snad ve 12 letech a říkám, ty brácha, tak tady to je nádherný místo. Hele, nepotřebujeme moře, budeme jezdit sem. Tak jsme jako řádili tady, no. A musím říct, že ten lom byl průzračně čistý. Ale pak se tam stala taková, někdo tam něco hodil, nebo jestli tam vymyl hovno, cuca, všechno umřelo v tom lomu, byl žlutej. Opravdu jako ten lom dostal za uši a s touhle partou jsme se ho jako ujmuli, začali jsme ho čistit, prořezávat. Opravdu s tím lomem na to, kolik, že tam jezdí teď čím dál tím víc lidí, tak ta voda je jako super, pomáhá nám děkan fyzikotechnický fakulty, nám ho pomáhá čistit pomocí bakterií a vždycky všechno hodíme na dno a pak to sežerou bakterie nebo to ocem, no. Hrajeme si s tím už jako s akvárkem. A ten high jump, to je fakt jako událost, řekněme, na evropský úrovni?
Je to tak? Yes, že jsi yes. evropský jako jezdci už teď? Jo, jako byli tam už úplně i ty nejlepší. I světový jezdci, vole, skokaní. No, skokaní jezdci, jezdí jako nahoru dolů. Jednou seš nahoře, jednou seš dole, ale musím říct, 10. ročník nás jako počestoval nejlepší skokan Orlando Duge, který se tam ještě jednou vrátil, což bylo jako pro nás celkem čest, že když jako tam byl jednou, takže se mu tam chtělo znova. Tak jako to je pro mě legenda tohohle sportu, který má nejvíc na skákání. A ještě teda úplně, když se vážím na začátek, jak je to vůbec jako napadlo, že budeš skákat jako do vody prostě jako... Já vím, že ty jsi vždycky byl taky adrenalinový. Já jsem trénoval snowboardový skoky, ještě jsem vlastně jezdil snowboard, abych doplnil ten skateboard, tak jsem snowboardový skoky trénoval do vody. Takže ty saltička a rody a to jsem se nějak učil, tak jsem se učil první jako do vody. Pak jsem to implementoval na těch našich zmrzlých skocích tady. Tak jsem pak tak jako to už s tím snowboardingem jako tolik toho nedělal, ale prostě skoky do vody, to je super věc. Jako, no. Tyva, když vidím vždycky, když tam přijedu, tak vidím, že tu vejšku šílenou, já jsem se jdu teda podívat na, jako dolů z té vejšky, tam bez nechci ani stát, jo. Tam to je strašný. To je strašný. Tam to jako není nic pro mě. Jo. To nejnebezpečnější je, že se odrazíš a pak už jako není cesty zpátky. Jako, to je... A ta voda tě fakt může jako brutálně zranit, že jo? Voda tě nezraní, ale tebe zraní unikající vzduch, jo. No. Takhle tlesknu. A to je opravdu, že tobě uniká vzduch a ten se musí někam naměstnat. Ta voda je měkká, ale ty máš před sebou vzduchovou bublinu. Jak letíš, tak prostě si nabaluje a ty skokani vyloženě nejdřív prorvávají tu vzduchovou bublinu a pak do té vody zajedeš jako dobře. Ale ta vzduchová bublina, ta ti dělá masáž v tom, že fakt ten vzduch se tam nahromadí a musí někam pryč a ten tě doma je popálí ty popáleniny. Co si lidi myslí, že si jim mlaskli o vodu, tak si jim mlaskli o unikající vzduch. To jsem vůbec nevěděl, aha. No, tak jsme o něco chytřejší. No to tak to byl krásný díl, děkujeme. Takže děkujeme, jestli dorazil. Jenom díky. Jenom ještě, až někdo bude opravdu stát před tou vodou a bude tam chtít skočit, jo, tak je to hodně záludný, že prostě ta voda, prostě tam může cokoliv někdo hodit, může tam něco plavat. Opravdu skákejte do vody, kde je voda a kde je hloubka. Jo. To je nejčastější. Právě úrazy jsou od toho, že lidi neskáčou do vody, že skáčou do břehu. Jo, nebo do šutru. No, je to jako opravdu opatrně na tohle to, že i se stane, co mě se teda jednou stalo v létě, běžím k našemu rybníku Svatopolák, říkám, hele, viděl jsi na kulturu reklamu, jak si sundávají ty trička, běžej. Mitch Buchanan. Jo, běžej do té vody, tak si sundávám tričko, běžím, rozebíhá se, skáču šíbru a říkám, hej, ty kámo. Tak oni usáli ten rybník, tyva, já jsem dopad takhle jako, no, jako trošku do vody a celý jsem se sedřel. Mámě jsem pak tvrdil, že jsem upadl na kole, aby mě k tomu rybníku pouštila. Tak jako. Já jsem to měl stejný na pastvinách, taky jsem se takový jako rozběh, prostě běžím a skáču šipku do vody. Jako. No. Mi bylo asi 10. Jsem skočil a tam bylo asi takhle vody. Úplně rozervaný břicho, prostě do krve. Úplně. A to jsem měl tyho snad 5 let. Jizvy dlouho, no. Já měl taky, já měl snad 20 let, tu jednu jizvu, už tam není, už jsem ji zahojil. Ale... Nikam neskáču. Skoč mi pro pivo. Pro pivo. To jedině možná, to rád, to rád. Ale já nepiju, tak mě bym nějakou matou. Já taky ne. To je banda tady, ty vole. No nic, tak já si se stavíš přes nějaký coffee shop, bychom se mohli. A teď mi ještě napadá, když se na ten event podívám, jo, to je opravdu už obrovský event se vším, jako, co tam vlastně chceš mít. Kolik vás je? Znám jako Vančuru, že jo, samozřejmě. Kdo je vlastně jakoby ty hlavní, jsi ty, Vančura? Hele, Petr už to nedělá. Aha. Petr už to nedělá. Hmm. Petr, pozor, Petr už to s náma asi 3 nebo 4 roky netáhne. Aha. Ale dělá to Martin Zvoníček, Tomáš Jechor, Šárka Kamenitová a Filip Šutry. A to je náš takový jako crew. Všichni to děláme ještě jako při práci, takže nemáme jako stabilní, že bychom se věnovali jenom tomuhle, takže skončíme vždycky v těch našich nějakých profesích, co ještě máme a jdeme dělat high jump. No. Hmm. A kolik třeba vás je, jakoby těch lidí dohromady, co se podívají? Celý tým, hele, tak 3 vesnice. A těm děkuju, jo. Hlavně těm klukům mladým. Mnoho tisíc lidí teda. Ne. Vlastně bereme všechny do týmu, kdo není prostě čurák. Mně se třeba líbí takový, tak vyhlásíš, teďkom třeba vyhlásil na Facebooku, že se jde uklízet lom,
a sjede se parta, děláte nějaký pivko, máte jako pohodu a pomáhají, že ty lidi to berou strašně jako svoje. Víš, co se mi líbí, že tam jste taková komunita, že jste parta, to je jako hrozně hezký. Když pomenujete High Jump, že tam máte něco takového. Máme tam zázemí u lomu, postavili jsme si tam bárek. Jo. Teď jsme tam, minulý rok jsme tam vystřelili ještě krom houpačky, co tam máme, prkna do vody, tak jsme tam udělali jako malý workoutík, aby jsme si mohli zacvičit. Já s tím lomem mám větší plány, ale jako je potřeba to jako finančně nějak vždycky ustávat a ty prachy jsou prostě potřeba a tady v tom sportu ho tolik nejsou. Jako no. Kolik stojí třeba pozvat takového skoka na evropský úrovně do Čech? Evropský úrovně, třeba Orlando nás tenkrát vyšel před 10, to bylo už 14 lety, tak ten stál 60 tisíc. Jo, ten letenka, musíte se o ně postarat, ještě hotel, jídlo, tak tam opravdu ještě ty náklady trošku zrostou, ale, no, ale teď se snažíme trošku jít do mladých. Snažíme se, teď Lucka Psalonová dělá jako kempy, prostě přibírá tam mladý lidi, protože ten český jako skokanský svět má tady hrozný malý možnosti. Jo. Tady není, třeba máš jediný, kde se dá skákat snad v Podolí, dal se ještě skákat v Pardubicích, tam to zrušili. A opravdu pak ty skokani musí skákat někde v lomech, nebo prostě kde to už je, není tak je to nebezpečný, protože tam není tak průzračná třeba ta voda, když si ji mlaskneš, omdlíš. Jako je dobrý, když skočíš do vody, aby už v té vodě tě někdo jistil. Ne, aby tě jistil ze zhora ze skály, ale by byl dole, protože většina těch, co se utopili, u čeho jsem byl třeba já, tak prostě si jim laskla vo vodu, chvíli plavali a zajeli pod vodu. Jo, že ztratili, pak nějak vomdleli, jako je to hrozný pruser a děje se to a říkám, opravdu dávejte bacha, odrazíš se a není cesty zpátky. Jako, když to pomalu roztočíš, tak tyjo, tak buď už pámuch. Hele, já teď mě úplně napadlo, musím pozdravit Martinku, že jo, Maškovou samozřejmě, naší kamarádku dlouholetou a ta vždycky skákala z té stojky. Mm. To s rukou, no. To vůbec nechápu, protože si uděláš stojku v těch x metrech. Tak já nechápu, a udělat stojku. To tam je blbý, když se ti podlomí ruce, no. Ne, ta stojka opravdu, to už je s rukou, letíš i blízko té skály, je to jako, to je bodovanější asi víc než snad s nohou. Jako teď to dělají snad zádama k vodě, už těch stylů a motání je tam hrozně moc, no. Zajímavý, že říkáš, že je i styl jako v tom. Je, hele, jsou, my říkáme dva styly. Takový pankáčský, který jsem vždycky propagoval já. A pak máš opravdu ten profi skákací, kde to je už na cliff divingový a prostě co nejvíc rotací, co nejvíc vrtů. Tak jako to je super sport, já tomu říkám taky dobrý, ale přijde mi to, že už se to změnilo jaký krasobruslení. No. Tak já měl vždycky dát ten punk, hele, letím placák a zavřu to, nebo podebíhaný. Já vlastně my, když jsme přišli do Podolí, jsme tam chvíli i trénovali, jako tyhle ty punkáči nás tam pustili, tak oni neuměli s rozeběhem nějaký věci. Jo. Ty na to nás koukali, jak na blázni, že skáčeme s rozeběhem a ten jeden skoka mi říká, hele, ty to letíš dlouho, ne? A mu říkám, o tom to je. O tom to je. A na co bys tam vlastně lidi nalákal na té akci? Jako čumily? Na holky stačí, na zadky. Opálený zadky. Tak já tam asi pojedu s manželkou, tak zkusně nalákat. Taháš dříví do lesa. Ale ty výško jsem tam potkal, já vím. Jo, tady Jirka se nám tam zamiloval asi před 10 lety. No, už je to 11 let. Klárku jsem tam poznal. Asi děláš body, viď? A teď už máme dvě děti, a je to super, ale tam se jako skutečně můžeš seznámit. No. Je pravda, že teď High Jump se trošku i snažíme tam dělat nějaký úrampy, slackliny, aby se tam vyblbly ty děti, aby už tam opravdu jsme zestárli všichni, já mám taky dvě děti, takže aby jsme tam mohli přitáhnout ty děti, což za starých dobrých časů moc se nenosilo. A pivo tam bude? Hele, pivo tam bude. No, tak pivo já, máme. Tak já přijedu, no. Pivo tam bude. Pivo tam je, kamarád, taky od druhého alkoholu. A bude tam, jako letos, bude jako hodně drahej a jako superovej line-up, který je trošku zaměřený víc do hip-hopu. Jo, kapely asi nebudu tady zmiňovat, ani nevím. Já jsem ten závodník. Já nedělám jako line-upy a tyhle, takže já se starám o... A to nemáš na tom lístku? Nemáš. Hele, nemám. Vím, že tam budou jako kluci z PSA. Stálice naše, jako ty, to jsou ty vlastně slavy stejný výročí jako my, takže mají 24. 24. rok. No, ty jsou skvělý, ty PSA.
ty opravdu drží takový čas dlouhý. Rest by tam měl být, pak Isomindy, Felecovým, samozřejmě velká škála DJů, pomoc Friky, tam bude můj kamarád velký, tyjo, z Kolorády, a zdravím, ty jo. Speakři Honza Bašný a Pindia? Pindia, Honza Bašný a Pindia snad hezky budou. Hezky, to je dobrý. No, ještě jako připravím opravdu doprovodný program, teď čekáme, jestli nám schálej fakt jako dobrou minirampu, aby jsme tam mohli pořádně si i zaskejtovat. To byl vlastně můj dřív jako nápad to udělat tu rampu u lomu, ale teď u toho lomu postavili strašně baráků, takže asi nebudou chtít, aby jim tam třískali bordy. No. A nahoře jak to je? Tam není úplně špatný místo, jak to vždycky bylo. Pěkný. Jo, tam to je hezká ve výšině. No, dokonce vlastně lom Říměždice se nachází na bývalým keltským opidiu, který jako bylo opravdu obrovský, že tam chodil jeden archeolog a říkal, kámo, ty tady máš obraný valy a jsou tři a to měli opidia o třeba počtu lidí 40 tisíc, jakože tam bylo 40 tisíc keltů. Měl jsem tam jedno zemědělce a ten říkal, kámo, já když tady vodám, tak já nacházím kosti, tyva. A tady je hřbitov, mi říká. No, tak pak jsem za ním přišel a kámo, to byl poslední místo jejich odboje, nebo poslední místo odporu. Je to tam magický místo, opravdu ta hlavní stage, to je úplně nahoře a tam jsou i vidět tři bejvalý jako věže, pozůstatky normálně věží jako keltských. Vlastně tam byly učiněny i velké vykopávky a je hustý, že ten člověk, který tam dělal 7 let, snad 7,5 roku tam dělal vykopávky po keltech, tak když odevzdával tu práci a mělo se to místo stát jako hodně ne, aby se tam nesmělo stavět a nic, tak on 14 dní předtím umřel, tyjo. Takže jako neodevzdal tu práci. Jo. Chceš tam jako fakt jet? Chceš tam znamení? No tak si tam pojedu s manželkou, tak jo. Třeba tam nemůžu já. Mě pak ještě fascinuje takový to stanový městečko, jak tam je, jak tam všichni vlastně najíždějí a je tam ten kemp. No hele, dřív taky jsme tam to stanový městečko nechávali všechny jako, ať si to zaparkují, kam chtějí, stanci dej, kam chtějí, neomezovali jsme ty lidi. Pak se tam staly nějaký divočárny, takže teď opravdu lidi musí zaparkovat auto tady a spát budeš prostě na jiný louce, nemůžou lidi jezdit po stanech. I to se tam trošku dělo, tak to jsme museli pak omezit ty lety. Jako, no, takže... Nejste festival? Nejsme festival a nebudem festival. Nikdy. Budeme multifunkční sportovní akce. Jo, jo. Ne, dobrý, mně se líbí přesně jako ty skoky, proto tam ty lidi jakoby jedou, ale podle mě třeba už že srup, já tak skáče z té megavejšky, ale tam třeba můžeš za tím koncertem, můžeš se podívat na tohle, někdo to má, jako, tam máte třeba ty food tracky, že jo, spoustu těch, toho žrádla, to je bomba úplně, tam to si vždycky ulítávám na těch jídlech, to různých druzích. To. No, koukám, no. Jak si ulítáváš na žrádle. Dneska mě posadil do čela, víš, provokuje klobouček, to jo. No, takže tam prostě si každý asi najde jakoby to svý, no, ale primárně to je jako o těch skocích určitě teda. A tam vy máte nějaký jako světový pohár, nebo jak to tam funguje? Jako... My máme high jump. My jsme to... high jump. My se nechcem přidávat. Zkoušeli jsme to se přidávat k asociaci Volt High Dive. Něco jsme s nima komunikovali, ale jejich podmínky byly jako, že třeba nesmí sponzorovat žádný alkohol. Což je vlastně teď jediný, kdo ti dá. Tak fakt, to byl první jako, bod, a jste to zrušili. No, pak chtěli jako hodně peněz, ale žádný alkohol, žádný tabák, jako tabák chápu. I když teda nechápu jednu věc, že tabákové firmy můžou sponzorovat prostě festivaly, my nejsme teda festival, ale ty festivaly mají tam stejný lidi a mají tam ty sportovní zóny. Máme tam všichni všechno stejný. Jenom my si říkáme, že jsme sportovní akce, oni že festival. A prostě já si myslím, že tabákové firmy by primárně měly sponzorovat sport. To je za mě, protože fakt v tom sportu jsou tak malý prachy, že oni by se tam měli očistit. No, nekoukej na mě takhle. Já jsem na to hrozně, je to jako diskriminace, protože oni pak ty jako akce mají na to daleko větší prachy, přeplácejí i ty jezdce a všichni říkají, já dostal tamhle tolik, jo, dostal si tam tolik, tam si dělal pro tabák, ale jo, je to jako, musím říct, že nás to jako trošku omezuje, myslím si, že i Mystic by to si zasloužil, aby tam měl nějakou super zónu od Malbora nebo od těchto značek Lucky Strike.
To je jako... Ale já si hlavně myslím, že jako kdyby byl nějaký jako Lucky Strike Skate Cup, takže by si lidi řekli, tu tam nejdu, to sponzoruje cigára, vole. To vůbec, to já si myslím, že ne. Právě. Já si nikdo neřešil. Neřešil, ty vole, jako co? To je hurá. Se očistěji, no. No. Jako Helen Maje, jako přemýšlím, aspoň že oslovím. Aspoň to vraťte, ty vole, že nám každý to hodíme žalobu do Hágu, hele. To, tohle mi přijde fakt jako úplně i jako od sápty, a vy se máte vina, máte ty čistit plíce takhle a ne pozývat zase lidi na ty festivaly, kde budou lidi jenom kalit, no, nebo jako... Jo, jasně. Kalit. Rozumím, jak to myslíš. Jo, jo, jo. Tak co, vrátíme se ještě do nějakých dětských let, kdy nás honili skinheadi. Do Hradce, třeba v Hradci, jak tam přišli ty náckové, nás zmlátili Jadyho, pak jsme je honili v lese, ne? Ale to už jsme tady řešili. A řešili jste asi to dvakrát. Byl jsem u toho. Byl jsem u toho jeden z prvních. Fakt jsem jako s Klouskem, jsme se řezali jednoho. Teď mě budou honit po Praze znova, hele. Ale s Klouskem jsme zmlátili, jako Klouze byl plešatej a pral se s tím skinheadem, hele, já jim mlátil oba dva klackem. Pak dokonce ten klacek jsem zlomil o Klouska. A pak jsme teda, zjistil jsem, kdo je kdo, tak pak jsme si ho podali, protože oni zmlátili úplně bezdůvodně Jadyho. Jo, jako, kde byl Jady? Takový sněčí náš kámoš. Vysoký, takový hubený kluk, skejťák ze Stalina. Ale pozor, pak jich tam přišlo druhý den 40, plus ještě, že přijelo 30 policajtů a ty se přidali na stranu skinheadů a vznikla tam bitka 200 skejťákouků, ale to byla teda jako zatím největší nahromadná, který to byly tak jako tyjo, rád na to vzpomínám. A to mě tady přivádí na otázku high jumpu, security tam je. Hele. Zřešíte nějaký takovýhle asi občas asi security jo. Security má od nás jako hodně velký příkazy, aby lidi nemlátila. Security, no to nemyslím. Ochranka je od toho vyhodit a ne vymlátit. Jo. To, na tu si dávám záležet hodně, aby ta bezpečnost, aby ty lidi, já jim říkám, hele, všichni jsou naši kámoši, když je zboucháte, my nezaplatíme. Jo, prostě vyčíslíme, přečíslíme, vyhodíme. Ať udělal cokoliv, pak ho předejte bengům, je to jedno, prostě, ale nebudeme tam někoho mlátit. No, a to je, jo, i tam děláme taky jako bubu akce, že obejdeme fakt ve více lidech s ochrankou, nebo i, že tam vlítli policajti, prostě já jsem rád, že nás tam naštěvují, protože nám s tím fakt hodně pomáhají, že vždycky se najde nějaký chytrý jo, Jouda, který se tam přijde poprat jak na vesnickou diskotéku, tak tady nechoďte, protože tady vám to nevíde. No, to je dobře, to je dobře. No a je to dvoudenní akce? Yes. Říkal, že tam je... No někdo už je tam od středy, třeba já, hele. A je to pátek, takže, sobota. Takže je tam stanový městečko a je možnost ještě pro nějaký primadony, třeba nějakého blížšího jiného ubytování, jak to tam máte, šéflí? Hele, různě tam je, po okolí pronajímají lidi různě, jako baráky, chatky, je tam jako středisko, jsou tam i kempy ve okolí, nebo i na fotbalových hřiště, tam je jako možnosti, aby si nebyl u té muziky, tak ty rodiny s dětma už stanují dole na hřišti. Jo, jako... Já spím taky nějakým baráčku. Spíme? Spím, no. Ty máš baráček. No, ne, já ne, ale spím tam, nedaleko. Nedaleko high jumpu. Tak děkujeme za pozvání, Jirko. Jasný, předám takže dál. Takže si ani nemám rád spacák, jo? No, záleží, no, jak, abys nevpadl ty ve rukou security, jo. To se neboje. Když tak předaj mě, hele. A měli jste někdy nějaký, jako říkal 24. ročník, měli jste někdy nějaký krizový, když jste si jako řekli, jo, to třetí ročník, jo. Třetí ročník krize, hele, zapršilo mi a ty finance jsem pak řešil ještě, zrovna třeba Homoláč mi půjčil prachy, ale musel jsem si, dlužil jsem v tu dobu, hele, jsem dlužil 250 000, na tu dobu to bylo jako raketa, jo. Splácel jsem to do... Hele, asi šestý ročník přišel frajer a říká, ty dlužíš mi ještě 5 kilo, víš to, za třetí ročník. A já říkám, kámo, jsi poslední, komu dlužím, tyhle. Tady to máš a jsem čistý, tyhle. Ale samozřejmě nám sedmý zase zapršelo, takže do 10. ročníku high jump byl nevýdělečná akce. Pak jsme se ten 10. zmlátili čektekáře a ty čektekáři jako přijelo jich hodně k nám. Měli jsme tam tenkrát nevím, asi 7 500 lidí. To byla teda jako masáž. Jsme uzavřeli areál, že už se tam lidi nevejdou, tak lidi si řekli, že ne, tak teď tam začali chodit polema. Různě arma. Když jsem jako viděl pak tu spoušť, tak jsem musel platit jednomu zemědělci za sešlapanou úrodu, asi 10. Teda, ještě. Ty je to zapovedal se kráva teda. No ne, ale musím říct, že 10. ročník odstartoval takový jako úspěšný roky, kdy jsme to jako jeli.
byly parádní roky. Pak už zase, ale je pravda, že ta crew tam přestala jezdit, že už tam jezdila že už to bylo takový masmédiový. Teď je to tak jako mezi. Teď říkám, teď jsme jako v mezi období, covid nás hodně zastavil, i nám to jednou zakázali dělat. Pak nám to omezili, takže jsme museli fakt přibrzdit a teď znova rozjíždíme tu akci, tak si připadám, že jsem v nějakým 7. ročníku teď, v 8. Možná v 10. ale já bych si přál, aby byl ten 10. Ty 4. ročník, to je už sakra, sakra let, jako. Je, no. Jsem to dělal jako mladý kluk a teď tam koukám a říkám, už ty, hele. Vypadáš furt stejně normálně, jako regulárně. Aloe vera, hele, jo. Aloe jo, prosím tě, co to máš za kytku? Hele, přinesu vám, kluci, kytičku. O tý vám můžu vyprávět jenom samý krásný, dobrý. A to je nějaký obrůčka. Já jsem vzal malinkatou. Hele, já jsem vám to dal i s nějakou sliuškou. Ne, to dělal srandu, doufám, že vám tady zabije všechny ty ostatní kytky. To za ně máme. Ne, hele, vzal jsem malou, protože chtěl jsem vzít velký, ale mě velký pokosil a letos trošku zima. Tak musím počkat, až mi jako dojedou tyhle. Necháš ji uchyle. No, tak. Ale jinak tahle kytka musím doporučit, umí zastavit krvácení, umí popary, umí opravdu jako je dezinfekce. A málo kdo ví, že se ta kytka dá jako i baštit. Jenom je v ní prostě alojen, že se to musí uříznout, nechat vykapat a pak, když to sníte, tak vás to malinko možná jako budete mít řidší sračku. Ale pročistíte si střeva, vy dezinfikujete, je to jako, já jsem to vlastně se k tomu dostal, že jsem měl bouly na žaludku, fakt jsem říkal, ty, já nemůžu ani ležet na surfu a doporučil mi to jeden surfař, říkám mu, kámo, už 2 roky, nevím, co se žaludkem a za 3 dny za ním přijdu a říkám, kámo, tak tohle maká. Tak jsem říkal, pojď to se mnou dělat. Mě to tak pomohlo, že tu kytku budu propagovat. Vám ji tady propaguju. A ty máš nějaký pole, ne? Tam já mám udělaný skleník. Mám zakopaný super skleník. Tam už na mě vběhli ze stavebního úřadu, přátelé. Jo, si uděláš skleník v rámci. A musím říct, že 12 metrů vysoký, teda 12 metrů dlouhý, 5 metrů široký, asi 1,10 m zakopaný. Udrží to, jako opravdu udržím tu zimu. Ale ne, jako nechápu, že mi profukovaly asi dveře, tak mi to tam vofouklo. Ty větší kytky jsou teď takový v horším stavu, ty jsem sem nechtěl brát. No. A musíš mi dát skleník, jo, aby se to jako vypěstoval. Jo, nesmí zmrznout. Nesmí, je ta aloe je plná vody, má asi 85% vody, tak nesmí jako namráz. -2, -5 je pro ní finish. To si asi neber tu kytku, spíš nech tady, kdyby si ji zabil tam u vás. Ne, dejte si ji teď, hele, venci, dejte. Já mám na chatě skleník, no, já tam mám kaktusy, vole. Kaktusy máš, no. Sukulenty, ty dělají, hele, dělá pořád kyslík. Tohle kytka, sukulenty, kaktusy ti vyrábějí non-stop kyslík. Omluv se. Jo, já věřím, já jenom říkám, že by se o to nepostaral. Ne, mě by se to spíš vysypalo v batohu. Mezi piva. Účinnost, hele, dá se to použít i zubní pasta, šampon, sex gel, kámo. Když si to dáš jako sex gel, tak by si prej neměl nic chytnout. Hele, takže to použít. Sex gel. Takže to je jako místo šprcky. No, je to prostě, hele, místo toho lubrikantu. Když to tolik nemaže. A to vyrábíš. Hele, já jestli něco z toho budu vyrábět, tak budu dělat zubní pastu, protože to umí i jako sundat zubní kámen. No, high jump, požádá ta první varianta toho. Hele, já to tam nařežu a ty si s tím dějíš, co chceš. No, tak co to je dobrý. No počkej, jak jsem vrátil k tomu sex gelu. A to je jako na prdel teda. Hele, já nevím, jaká je o tvá orientace. No ne, tak jako i ženský mají prdel. Možná hajjam se ti bude líbit víc, než si myslíš. Možná se seznámíš. Tam když skočíš ty velký vejšky a nezatneš zadek, tak ne, si dělám srandu. Okay, jasný. A ty se zúčastňuješ ještě, závodíš. Letos o tom malinko uvažuju. Hele, to je hrozně složitý, ty makáš, seš unavený. Dělal jsem to do 3. ročníku. Pak jsem zjistil, že to je fakt nebezpečný, že seš unavený, jak všechno tam nosíš, vodíš, běháš. Jsem dopad do vody a chyt jsem do obou nohou křeť. V 3-metrový hloubce úplně říkám, vyplavu nahoru a nějakému frajerovi říkám, křeč, dělej! A týpek, co mám dělat, ty vole? Říkám, natáhni mi nohu, ty vole, dělej. No, tak když, no, to bylo jak, jako, takže ne, jako jen tak si skočím možná nějaký jeden skok. Já vzpomínám, jak jsme tenkrát měli stánek s těma paddleboardem a chceme mezi těma lidma těch paddleboardech, tak jsme vyležený na těch madračkách, koukají se mě skákají, to je takový chill šílený. Ten... No, já se vždycky bojím, aby někdo neskočil na paddleboard. No, nebo, no. By ten paddleboard zničil, chápu. Jo, to by byla škoda. Ale a jezdí vám lidi teda jako z Čech, jako
20 diváci a už je třeba ze zahraničí jezdili. Jo, hele, my máme zahraniční účast jako hodně širokou, že minule už nám, máme jako 150 třeba cizinců tam. Jenom z Němců tam přijede 50. Jako na skákání? Jo. A čistě, jo, jasně. A jako třeba fanoušci nebo lidi, co to jako zajímá? Nebo jako... Hele, fanoušci, to jsou převážně ty skokani, co tam s nima jezdí. Jo. Jako mají tam vyloženě svoji zónu, takovou, no, s německou bych řekl. Jo, no. Těšíme se, vy. A jak vlastně jako probíhá ten závod? Tam je nějaká kvalda, je tam, nebo je podle čeho se to hodnotí, tak nějak nám... Hele, já sám úplně nevím, jo. Já do dneška to jako ty ani bodování ve skateboardingu tomu nerozumím, jo. Ani ve snowboardingu. Hele, jak se zalíbíš, podle mě, no. Když na tebe hodně lidi křičejí, tak asi dostaneš... Nepotřebuješ dva rozhodčí? Ale to by muselo být jenom jako na dámský skákání. Jo, na dámskou kategorii. No, holek, musím říct, že je málo. Holek, musím říct, že jako to je, jako i těch skokanů tady opravdu ubylo, že je ta komunita prostě už je... Je úspěšný přece takový ten jeden... Michal Navrátil, no. Ten skáče jaký ty Red Bull Series je. A to je místňák nějaký nebo ne? Hele, to je Pražák, a ten skákal vlastně skokan z Podolí, který začal pak u nás skákat. Pak začal někde v Japonsku, tam se asi nejvíc jako nabušil, nebo v Číně byl. No a pak se dostal do Red Bullu a celkem jako zadiktoval na český poměry, jako potěž pán Bůh, jako co to předved, jako má. I myslím, že párkrát to vyhrál, asi dvakrát jako vyhrál i tu sérii, a dokonce za sebou, to, že to měl jako. Pak tam máte toho staršího pána. Jo, tyhle, Jirka Kaskader, Placička, teda. Hele, to je, pozor, pánové. Takže Placička je fakt příjmení? Nevím, říkáme, Placička je prostě jeho přezdívka. Já myslím, že to je jeho ikona, příjmení, což by se jako ke skokanovi docela hodilo. Jako. Ikona velká, hele, on hrál i v Mission Impossible, on skákal z Karlova mostu. Má tam jako chvilkový záběr, kde se jako odrazí. Dopad už je figurína, ale má fakt 0, asi v Mission Impossible a já nevím, kolik mu je let a on už má i cukrovku. Je to hrozný srdcář a prostě skáče jak ďábel. Ten je jako... Má tam ještě jednoho teda konkurenta ze Švýcarska, který je taky děda, říkal, hele, já kluci, já Peter Rozvely, já ty jména mám vždycky, Peter Rozvely ze Švýcarska, tak ten říká, kluci, já vlastně žiju jenom proto, abych, vole, skákal na dalším ročníku, trénuju. Prostě vy mě posunujete v tom, že fakt se udržuju v kondici kvůli high jumpu. A to myslím, že dělá Jirka. Tyhle dva jako těm děkuju, ty udělají vždycky jako fakt velkou show. Musím pozdravit Honzu Kocourka. Honza Kocourek. Jo, to je náš kamarád, to ty nevíš. No proto jedu na high jump, abych věděl. Profesionální voják, ale taky obrovská legenda snowboardová a skokanská, že? Protože jo, jako on vyhrál houpačku, on tam běhal i párkrát, si myslím. Jo, a ty houpačce hodně skákal. Trojitým saltem, tyjo, jako to je úlet, jako to už je, to je, já jsem dal dvojitý a to je strašný, to už se točíš, to je... Tam člověk... Tyhle, co děláš, se jako roztočíš, jako kdy se máš jako vrátit, když se roztočíš? Hele, já vám ještě poradím, jo. Když se točíš natažený, tak se točíš 2,5x pomalej. Když se skrčíš, tak se to prostě je, to je o tom natažení těla, když se skrčíš, tak 2,5x rychleji se to tělo začne točit. No a to asi já se radši budu točit tu desítku. Hele, kluci, teď se zeptám aspoň jednu otázku já vám. No, prosím. Tej se. Jak skáčete šipku do vody? No já ukaž mi ruce, ne, ukažte mi dopad, jak přistáváte, dáváte takhle, nebo jak takhle, ukaž mi, jak tady je voda. Ty jsi mrtvej, ty jsi taky mrtvej. Nás musí bolet hlava, hele, kluci. To mě bolí hlava. No, já neskáču, mě vypadávají ramena. Mě bolí hlava. No, bolí hlava, protože hele, jo, no, protože máš úplně plešatou, vole. První důležitost je dát ruce za uši, jo, mít fakt ruce až za ušima, ať letíš jak vždycky. Pak dává se to, hele, takhle spojuješ ruce. Koukáš tam a dáváš tam takhle úder. Je to normální úder. Jo, prostě tvrdý úder do vody. Koukáš na to a tím si otevřeš tu vzduchovou bublinu. Jo, to je opravdu ty vzduchový bublině, když uděláš. A říkám, můžeš to spojit pěstma, ale vždycky mít ty ruce za ušima, prostě, protože když je dáš takhle, tak hlava dostává téčku. Ty jo. Blbej. No ale ještě vám řeknu to poslední.
profesionální skokani do vody prostě po hlavě neskáčou. Jo, to neděláme, protože opravdu hele, tam může cokoliv plavat v té vodě, cokoliv vám tam může bejt a jako hlava je prostě hrozně náchylná, to by se to tam mohlo a prostě je prý každý šestý zlomení páteře je od skoku do vody. Jo. Byl jsem i pozvaný do ČT, že měli veliký nárůst od toho, že lidi skáčou do bazénu, ze střech tohle. Že tam není voda? No málo vody, myslím si, že to jako, že jim půl metru stačí, to tam nestačí. Hele. Vlastně by si měl skákat, když skáčej z těch větší vejšek, tak 4,20 m hloubka by ti měla stačit. Jo, to je jako, já vždycky se snažím ty lidi nabrýfovat. I mě teď, musím říct, mě pozvali do jedné školy a možná budu před tabulí. Jo, já, který dyslektik, dysgrafik, nenáviděl školu, tyhle, tak půjdu možná znova zpátky před tabuli a budu vyprávět dětem, jak buďte opatrný. Jako fakt začíná teď sezóna a je to, jako ten odraz je jednoduchý. Ten dopad je pak složitější, no, tvrdý. Nevratný prostě úrazy, no. To no, prostě nevrátíš, no. Nevrátíš, jako nevratný no. Lahve. Nevratný lahve, no, přesně. No, proto já neskáču, no, protože mě vypadávají všechny klouby, tak zkusíš. já jenom do té vody už jen tak chodím. Zkusíš, má na hřebíka půjdeš. A děláte Wim Hofa? Koupete se ve ledu někdo? Nekoupete se? Ne. Já se jako nekoupu ani moc normálně na tohle ledu ještě. Tak na high jumpu, hele. Hlavně nám nečurejte do vody, prosím vás, jo. A ani psi, bo. Jo, to je, jo, přesně. Ale jako zvířata jsou velkám, jako na vodítku. Jo, zvířata jsou velkám, ale neberte je tam. Já jim říkám vždycky, neberte je tam. Je muzika, tím zvířatům to nedělá dobře. Ty psi slyšej prý 7x víc, tyjo, tak si představ, že byš mít tam někde u bedny. Tyjo. No, tak to psi prostě neberte a taky do těch hoven nešlapu rád. Teda. No, jasně. Ale jak třeba obec funguje s tebou? Jo, obec, tyjo, kámo, tak to je na delší vyprávění, hele. Jako... Vem to prostě tak jako v klidu. Hele, asi... do klidu. Do klidu. Ty, abych je nenasral. Ne, tak určitě... Hele, ne, obec. Jako... Hele, kluci z obce mi strašně pomáhají. Já si myslím, ta parta, že právě, že ta crew, hele, ale mrzí mě, že ty mladí mi pomáhají jak blázen. Úplně ty starý už nás taky asi mají rádi. Ale ty mezi, jo, ty mezi starší, tak mě sere trošku i závist, nebo já, jako, že něco dokážeš hned, ty jo, tady v České republice, já jsem nic nedokázal, furt říkám, to já ještě chci dokázat, ale nechce, aby mi házeli klacky pod nohy a jako scháněli nám granty, tohle tam zatím neproběhlo. Tohle na to jsem trošku jako smutnej, to prostě tam není a s tím se nesmířím. Hmm. Ne, ale jako jo, jako já ti rozumím. Musím nadávat i víc. Já ti rozumím. Ne, ale rozumím. Hele, ty kluci, ty mladí kluci, ty to tam vyčistí, jako zase uhladějí, protože ty jako jsou srdcaři, ty jdou prostě tam řekneš, hele, mám pruser, jdem. Co se mi strašně ještě líbí, já tam jezdím, víš, já takoby vím a proto já se ptám, no. Že máte tu akci, že jo, s tím letadlem, kdy skáče frajer vlastně z letadla s padákem a padá jako do lomu. Jo, to jsem, no, skydiving arena. To je jako super, teda to je tam dobrý. Přistávali, tam i jezdil po vodě, tyjo, že to fakt jako rozhulil nad vodu, že letěl úplně a těsně přes skálu strhnu ten padák, jako tam už jsem říkal, ty už jsi rozjetý, kámo. Jo, trefili se vůbec, tak nechám se mě trefit. Ještě musím propálit Petra Civína, ten nám s tím taky jako hodně pomáhá. Petr Civín, ten lítá na flyboardu a co teda předvádí, jako je snad mistr Evropy a jako je úplně mladý kluk nabušený a jezdí bomby, tyjo, na to. A chtěl bys třeba jako někomu poděkovat za high jump? Jakoby všem, třeba... tyjo, já dlužím všem, kámo. Třeba víš, no jo. Ale já právě nechci moc jmenovat, já jsem nechtěl jmenovat, protože fakt tam je ta crew. Víš, proč tě to někdo... ptám? Protože tě znám, protože vím, že jsi jakoby pokorný kluk, že vždycky jsi byl takovej srdcař. Ale místnímu kámošovi určitě spily poděkuju, tyjo. Červovi poděkuju, hele, Kačíkům poděkuju, Januškům poděkuju, tyjo, koho tam ještě můžu být? Manželka. Aničce poděkuju. Zdravíme Aničku, jo, samozřejmě. Zdravíme nejvíc. Tyjo. Tu nemít při boku, tak je ten svět taky složitější, hele, ona za mě vyřídí. Body. No, náním. No, hele, no pak si řekneme pravdu. Na bonus se nedívej. Ještě komu tam, abych fakt neto. Ne, to je celý taková vesnici, otázka. Hele, i prostě těm dvou vesnicím Rybníky, Hřímněždice, hele, dík, kluci, ty jsme jako
To už vlastně se ta celá, hele, já jsem začínal s nějakou partou, ty už mají děti a mě pomáhají teď skoro jejich děti, jo. To už je jako 24 let, tak si tam někdo, jo. Mě vlastně můj provider, jeden červát, jo, tak tomu byly 3 roky, když já jsem začínal dělat high jump, jo. A teď je tam úplně jeden, který mi to tam velí jako suprově. Všechno. Tyjo, to je strašně dlouhá doba, ty jako. A je tam někdo jako nad tebou úplně, který to založil, nebo to byl tvůj nápad? No, ten nebyl ní nápad, jsem měl já. Jo. A dokonce jsem to šel hned, hele, to bylo po Kalbě, já jsem naběh na obecní úřad. Byl jsem jako, celou noc jsem kalil, tyvo. Vím, že jsem normálně byl u lomu, rovnou jsem se šel vykoupat po Kalbě, spíš jako po... A říkám, hele, tady by se dal skákat, kámo. Tady to bude, tyjo. Tak jsem šel, samozřejmě říkají, hele, ne, tyjo. Já říkám, prosím vás, byl jsem úplně takový, nechte nás, ne, to nechcem. Tak odcházím z těch dveří a říkám, hele, ještě jednou, tyjo. Proč ne, tyjo? Začal jsem být takový jako ostřejší, říkám, řekněte mi jeden důvod, proč ne, já tam teď jdu skákat, já tam budu skákat kreten, jenom chci vědět, kde je nejlepší. Tak jo. A tím vlastně vzniknul high jump. A ještě jedna storka jako superová byla, když tam to Lukas, Lucky Lukaso to uváděl. A on tam přines hasičák, ne? A říká mi, hele, já ho tady vystříkám. Já říkám, tak jo, to bude prdel, ty až skončí, tak já ho vystříkám práškový hasičák, budu ho pálit. Hele, jde starostka okolo a říká, Tome, ty tady máš i hasičák, no ty si bore. Já říkám, jasně, hele, ale největší sranda byla, pak Lukas si ho dá takhle mezi nohy a on má z té desítky ho odmlaskne a začne stříkat, udělá to perfektní kotel, ale hele, teď si to sedá ta pára, nebo z čeho, ten prach, na ten lom. Teď já jdu okolo, všichni se smějou, už jsem tady mu všichni ho chtějí už zabít, protože ten lom úplně když zamrzne v létě, tyvo, úplně bílá nejenom kruksta na tom lomě. Ne? Hele, přicházím k němu, Lukas mi říká, dělej, dej mi prachy, musím zmizet, všichni mi chtějí dát do držky. Tak jsem udělal peníze, ale hele, udělali jsme rojnici a my jsme to jako vycákali, no, před sebou ten prášek, že jsme, ten lom byl pak po nás samozřejmě krásně čistý vždycky. Já se těším na ten bonus, na ty příběhy z těch vašich jako akcí. I nejenom, že z toho high jumpu, jak jste tam fakt ta parta, ten tvůj, jak se jmenuje ten bar, plážovej frája. Plážovej frája, no, u toho se taky dějí věci občas, no. Víkendy, pátky. To, jak jsem mluvil o tom hasičáku, tak to můj kamarád dělal, můj kamarád Fíša, zdravím. Píšu. Tak ten dělal koncert Hentai Corporation. No, ty jsme tam měli taky, ty jsou hodně přísný. A strašně, on úplně tu kapelu miloval. A on fůj, já musím dělat jich koncert. A úplně prostě, jako, já je žeru. A já jsem mu jako říkal, jako, jo, dobrá kapela, jak jsem mu s tím nějak pomáhal, jako, že jsme dělali spolu, byly nějaký dvě předkapely. A teď ty dvě předkapely jako odehrály a teď on furt s těma hentajem a tam a furt borci a furt je plácel po ramenech a už půjdete na pódium a tohle. No a hentaj, vole, hráli druhou písničku a on vyběh na pódium a vole, hasičák v ruce, vole. A teď si dokážeš představit, jaký bordel to udělal v tom lomu. A teď ty, vole, ty nástroje, všechno od toho, totál zamrdaný, lidi, vole, slzeli, vole, to bylo má na sále. To musel prdel. A koncert jako konec, jako, že prostě. Ukončil to, jo. To je dobrý. Já jsem jako jednou... borci mu to teda odpustili, jako hentaj, že jako dobře, no tak jsme nalitej, no, ale ty vole, v klávesách to bylo, vole. Vypnul, jo, to prostě tam celý. To je dobrý. Já jsem jednou vystříkal z auta Džigulíku, dvou skinheadům jsme ukradli hasičák na harmony. Tak jsem vystříkal, jsem viděl 12 ve špindlu to bylo, tyva, tak jsme jeli. A co dělej, vidíš je? Tak jsem vystříkal 12, tyva, hasičák do ksichtu, tyva. Za to se nestydím. To bys dneska musel stříkat každému druhému, protože ty rasisti se tam trošku rozrostli a už je nepoznáš, vole. No oni se dali do utajení, oni po té akci panáckové, jako hele, ale je pravda, že taky ta kultura, hele, ty, co nás honili, tak to vlastně nebyli skinheadi, jo. To byli nějaký jako mladí debilové, co si chodili pro desky a kradli, no, byli zloději. Prodávali, byli fetky. No, ty, jo, tím si pak dal zahulit a skončili jako fetky, jako to je, no ještě, hele, já vám řeknu, já jsem měl v bloku. Já jsem se narodil, jmenuje se to Malej Berlín. A v tom bloku se mý kámoši, všichni, s kterými jsem vyrůstal, fakt stali jako skinheadama. A prostě já tam, a už jsem říkal, hele, já chci někam patřit. A oni, dělej, pojď k nám, vole, budeš jeden z nás, vole. Já říkám, no to je hezký. A teď vidím jednoho, jak tam řve, hej, nic než národ. A já říkám, co to je, ty vole, nebyli, jako. Tak to ne, ty vole. Tak to jsem, a měl jsem štěstí, že jsem šel kolem Vltavský a tam skejťáci. Tak jsem se přidal ke skateboardiáku. Mám podlou otázku. Povídej. Co tě nejvíc jakoby naštvalo na high jumpu, jakoby i třeba v procesu, a nejvíc potěšilo? Na těch... Hele, jsou dvě otázky, vole.
Jo, víš, co mě serou lidi, jaký bordel tam nechají, kámo. Jaký bordel mi tam nechají, my tam ještě necháme ve stanovém městečku kalit svůj chlást a pak to ještě po nich uklízíme. Já jsem si jeden čas dělal fotky, co tam všechno ty jako joudové, nebo jak bych jim teď říkal, nechaj. Já byl obkopený flaškama, to si neviděl. Kalinky. Ale prostě, když už si to tam vemete, ale letos to budeme fakt trošku jako i řešit, že prostě vás do areálu nepustíme, nechte si to ve stanovém městě, tam si kalte, ale u nás si budete kalit naše prostě. Jo. To je fér jako. To tam nejedu, no, vole. No tam nejedu. Utrácet, vole. Ale hele, to poprvý. Vlastně 24 let jsem to kousal, ale jako fakt jsme, ty lidi nám tam nechali bordel a hele, nejvíc, co mě potěšilo, vždycky ty lidi, když ti pak jako poděkou hezky nebo někde to vidíš, tak to je pěkný, když vidí, že mají prostě lidi rádi high jump a že říkají, hele, přejedeme, to je super akce léta prostě. Jo, tak to je. To chci, aby byl high jump, a je to high jump celé. Asi je, jako je. Já, i když to slyším, i přesně víš, že tam potkáš zase, opakuju se stejně, potkáš i ty kámoše přesně, ty jsi třeba díl neviděl, i viděl, tak je tam jako potká. A jdeš na high jump, jak se tam jako uvidíme, tak je to jako, že tam jedeme, jako parta. Hele, nejlepší dvě akce, Mystic a high jump. Mystic a high jump. To je prostě, ty jsou, to je srdce. Co jdeš na Mystic se podívat? Hele, ne. Nedu, to je jasný, ty vole. Tam jako se snažím, no, mám hodně práce vždycky ten víkend, ale jako musím se tam pozdravit ty lidi, kámoše, tam rád zaspomínám, to jsou moje doby. Tam jsem strávil, já jsem se vlastně na Štvanici, tam byla dřív porodnice, já jsem se tam narodil. Na druhé straně. No, tam fakt bylo, a narodil jsem se, měl jsem 4¾ kila a překonal jsem tam nějaký rekord, to je asi dvouletej. Nejtěžší dítě. Helena Růžičková do té doby vedla. Víš, ta Štvanice, vej, ta nám dala, vej, ta Štvanice, to, ten domov takový. No, ne, hele. To, jsme se scházeli, já tě potkal, no, furt? No, teď furt? Já jsem vlastně furt tam žil, jako tam byl, to byla moje chata druhá taková. Byla chata, no. A víš, co bylo nejlepší? Když jsme se tam sešli vždycky v 7:00 a jezdili jsme toho hada. No, to jak jsme jezdili za sebou toho hada. Jo. 9-10 lidí, ale to byly jízdy. A kdo to zkazil? Ne v Minirampě, pak ve skateparku. A ve skateparku. Skatepark, jsme fakt za 9 lidí, nebo i 12-13 se šláplo za sebou. Když si zkazil, už si neměl jako možnost se přidat k hadu. Jo. A vždycky kdo zůstal poslední. A to byly triky, kámo. Za sebou jsme jezdili fakt dvoumetrovej. Hodně blízko. Hodně blízko. A to byly držky. Když se jeden rozsekl, tak tři za ním šli na ně ještě. Nekoneční fotbálky, jo, Minirampě, viď, jo. Černí. Hele, ale víš, co bylo ještě, hele, o těch skinheadech, ty mi zase dají ty kluci, já tam chodím k ní na pivo, já je pořádně promáznu, ale ty vole, jak tam, tenkrát dělám ještě za barem a přijdou dva mladý prckové, že jim ukradli skinheadi dva na Štvanici, teda dvou klukům ukradli 5 skinheadů, prostě skejtané a brečej mi tam, ty vole. Ve středu to bylo. Já říkám, kluci, já to znám, mě bylo 16, tak právě mi jaký ukradli skejta, jo, a říkal jsem, hele, já se vám pomstím, jako, tak teď se vám s ním skinheadi, jo. No ale oni přišli za týden znova, ale to už jsme tam byli, Brukačka, já, Čihák, Tesil, parta kretén, hele, my jsme si toho jednoho skinheada vzali do auta, přivezli jsme si ho na Štvanici, tam jsme ho slíkli. A vlastně jsme udělali únos, vyhrožování smrtí. Je už to 10 let zpátky, takže jako, vím, že ten kluk se, vím celý jeho jméno, jmenoval se Oldík, píp dál. Oldík napráskal všech 5 skinheadů, ale co bylo hustý, tak jsem mu řekl, hele, ty skejty přineseš. Do čtvrtka máš čas. Hele, ve čtvrtek nic. Takže jsme normálně sedli znova mi do auta, já, Kometa, ještě někdo a jel se k němu domů. Zazvonilo se v 11, hej, jdeme si pro ty skejty. Tam jeho ségra říká, je v hospodě, tam a tam. Hele, my jsme vlezli do té skinheadské ještě hospody, ty vole. Oldíku se dopředu slíknul? Ne, ale tam už na nás naběhli frajeři. Jo, bylo to jako hustý, ale prostě říkám, hele, toho skejta my chceme, máme vaše adresy, prostě vy jste zlodějové, my, jo, ale ten jeden skejta, hele, já to chápu, oni jsou idioti, já to vyřeším. A musím říct, že on fakt pak přines jednoho skejta, říkal, hele, druhýho ty idioti už prodali, ale teď tady zaplatím všem kalbu a bude to v pohodě. Takže zaplatil skejta kalbu všem na Štváně, udělali jsme mu 4-2 útratu, jo, měl to tam a... Ale pak bylo hustý, že ten skinhead ještě vyndal policejní placku. Tyvo. A kdybych něco chtěl, takže se za ním jako můžu obrátit.
To je jako, ale tenhle byl dobrý, tenhle musím říct, hele, ten to byl právě ten, který jako, hele, to jsou idioti, to je prostě mladý, to dělali úplně jako vodnož nějaká, Kinderskins, mám říkal. Kinderskins. No, takový Hitlerjugend. No. Ale jsem měli taky jako vetřebový takovýho nácka jako vedoucího, on jich tam bylo docela dost. To byly takový úplně i takový magoři, co jezdili na ty sjezdy. Na to, že to je město, vole, kde žije 15 000 lidí, tak tam prostě bylo třeba 30-40 jako fakt ultranaci. Jako, to je strašný. Že vyvěšovali si Hitlera v pokojíčku, vole, místo Backstreet Boys. A tam byl, vole, nějaký ten jejich hlavní, on teda zemřel při autonehodě, než by se to neoslavili, to je jedno. A ten normálně jako řekl, že jako na mě nesmí nikdo šáhnout, protože já jsem ten skateboarding jako vetřebový rozjel. A nikdy jsem jako nebyl nic jiného než skejťák. No. Víš, že byl tak normální, jako rozumný. Ne, oni tam byli normální, jako tam ale, jsou ale, normální. Ale pak tam byli prostě, jako, jo, že prostě tady ten byl chvilku skejťák, a pak byl pankáč a pak byl hipoper a toho bíte. Jo. A na mě řekli, jako na ně nikdo nešáhne prostě. Takže já jsem po té třebují chodil jako celkem v klidu. No. Nikdy jsem s nima neměl to, ale to byli fakt magoři. To, je, tam. Mě když ukradli jako malýmu skejta, takhle mi ho berou z rukou, tak říkám, hele, já až vyrostu a já vyrostu. Tak tři z vás sejmu. A já jsem si to splnil, jo. A to, až vyroste, ještě necháme na do bonusu? Další na čas Hero Hero. Do bonusu, on je čas už, a přesně tak. Hlavně na Hero Hero se dozvíte i soutěžní otázku na lístky tady na High Jump. Přesně tak, jsou dva. A asi dáme jednoho výherce. Já bych dal jednoho výherce a ať si vezme kamarádku či kamaráda. Nebo spíš bych doporučil dva kamarádky. Dvě kamarádky. Výherka si může vzít kamarádku. Takže vylosujeme výherkyni. Jo, přesně. Ale sledujte celý obsah, z ní se dozvíte soutěžní otázku, kterou se dozvíte na Hero Hero, kterou vám tady pak Jirka natočí. To já už budu ve vlaku. Dobrá, takže dávejte odběry, lajky, my děkujeme Kučovi zatím. Dáme pauzičku a jdeme dál. Jdeme na Hero Hero, budou určitě zajímavý pikošky ještě, už se nám to tady trošku rozjíždí. Jo, Kuča si vzpomene. Čau YouTube, ahoj Hero Hero. Sport, surfování je totální jako svobodě. Tam opravdu si, kdo urve vlnu, to je to hrozně složitý chytnout, tam musí být fakt namakaný. Vždycky dva měsíce se tam třeba plácám, než se dostanu do té kondice, co jsem měl rok předtím. Děláme tam na Ballycliffu, jsme se dostali do série závodu Českého poháru. Letos vlastně z toho našeho závodu jedou kvalifikaci v Salvadoru na olympiádu. To bude probíhat asi teď za týden. Jo, tak tam je šestičlenná výprava, kdyby náhodou tam někdo vyhrál, tak možná může co olympiádu, což je jako nepravděpodobný, ale kokosy na sněhu jeli taky. Ale začal jsem dělat doplňkový sport k tomu surfingu, skate, tak prostě chodí po sleklinách. To je super věc, natáhneš jenom, potřebuješ lano, nebo kurta ti stačí, kluci už mají prostě speciální slackliny, ten sport jde taky tenhle, ten super nahoru. Chodím do Stromovky každou středu úplně takovým, tam je taková komunita taky perfektní slack show si říkají. A ty kluci jsou fakt zabijáci. A úplně, když chodíš po té slackline, tak vlastně na všechno zapomeneš, řešíš jenom balanc, odejdeš i z této černé špinavé země, jak říkají oni. A opravdu se tam jako vyčistíš myšlenky a je super, že prej 9x rychleji posiluješ ty vnitřní svaly. Jak se to takhle klepe, prostě tak jdeš a je tam spousta těch line, různý názvy, druhý trick line, slack line, long line, rodeo dělaj. A prostě tam se jako vyblmneš a beru tam i mladý moje děti a říkám, to je super na ten balanc a na naučení se padání. A máme tam i pár holek, jako který nám píšou na čety, že hledají tatínka. Typu. Normálně fakt, jestli už nechceš vidět 11letou naši holčičku, sejdeme se znát. Jeden lístek, co jsi mi dal pro manželku. Ale počkej, tyhle, tam bychom právě říkali, že uděláme reklamu, jako hledá se táta, ale pak jsme se báli, aby ty fréři tam přijeli, tyhle, vůbec, jo. No, takže tam udělal spousta dětí. Třeba Tomáš Rejman si tam prej s Klárkou taky jako jo. Udělali, no. Jako, Adrian Šetlík, fotograf, ten říká, hele, já vím asi o 20 lidech, který ty asi jako otěhotněli na high jumpu. Tak to tam možná, to je možná důvod, kvůli kterým bych tam nejel, kdybych chtěl ještě další dítě, tyhle. A to by už to asi ne, to nekape, to je dobrý. Nikdy neví, ale. Tam se ti rozjedá, to je taková magnézie. A tam se ti může stát, že to někdo kápne za tebe. To je pravda.